Vy jste podvodný, zmanipulovaný pořad 168. Včera přibylo 13 274 nových případů COVID-19. Koukej, ty to máte 5 000 korun a chodte si něco koupit, jo? A toto je reprezentant lidu, no to jste urazil všechny lidi. Krásný den, přátelé, vítejte u druhého dílu podcastu Tak to musí být pravda. Já jsem Vajzy a v dnešním díle se podíváme na téma soukromých médií. Než se ještě do toho tématu pustíme, tak vám chci moc krát poděkovat za dotazy, které jste mě poslali a zároveň i vyzvat, ať se nebojíte mi dotazy napsat klidně do toho facebookového příspěvku. Budu moc rád, když se podělíte o svůj názor na věc, po případě budete některé věci vnímat jinak. Moc rád to tam s váma rozeberu a můžeme se pustit do nějakých diskuzí. Pojďme se teď podívat na ty dotazy. Michal se ptá, jestli jsou státní média to samé, jako jsou veřejnoprávní média. Michale, super dotaz, díky za něj. Státní média nejsou to samé, jako veřejnoprávní média. Musím říct, že bohu dík v České republice od roku 1989 žádné státní médium nemáme. Za dob komunismu to bylo například Právo. A ta státní média vlastní a financuje stát a ve většině případů jsou využívána právě k propagandě toho daného režimu. Takže v současné době máme státní média například v Číně nebo i na Kubě. Naproti tomu ta veřejnoprávní média, ta mají naplňovat ty zájmy veřejné a jejich fungování je vymezeno těmi zákony, jak jsme si říkali minule. Tomáš se ptá, jestli Česká tisková kancelář vydává i jiné materiály než ty zprávy. Tome, ano, vydává. Například ty fotografie. Vy, když si čtete nějakou zprávu, třeba na Aktuálně, nebo já nevím, na Sportu, na e-sportu, tak vždycky pod tím článkem vidíte zdroj té zprávy. Když je ta zpráva převzatá z ČTK, tak je tam uveden zdroj ČTK a stejného zdroje si můžete všimnout například u fotografií, které velmi často také ty jednotlivé mediální tituly z České tiskové kanceláře přebírají. Fotky a zprávy nejsou jediným materiálem, kterým ČTK disponuje. ČTK má i rozsáhlé archivy zpráv, ale i různé encyklopedické materiály, takže když se budete chtít ponořit do některého tématu, chcete třeba zjistit, jak se o něm dříve psalo, tak určitě doporučuji někoho kontaktovat, ať vás do těch archivů nechá nahlédnout. A podíváme se ještě na třetí dotaz Kláry a ta se ptá, jaké jsou zahraniční veřejnoprávní média. Tak asi takovým tím nejznámějším je možná to britské BBC, v Německu to je například ARD, nebo na Slovensku je to RTVS, neboli Rozhlas a televízia Slovenska. To byly dnešní dotazy, pokud budete mít ty dotazy k tomu dnešnímu tématu, budu moc rád, když mi je pošlete. A teď už se pojďme podívat na dnešní hlavní téma, kterým jsou média soukromá. Po sametové revoluci vlastnili nebo získali soukromá média zahraniční vlastníky. Mohli jste znát skupiny jako například Lagardère, která provozovala Evropu 2 frekvenci 1, nebo třeba Bauer Media. Za posledních ale 10 až 15 let ale tato média přešla z rukou těch zahraničních skupin do rukou českých podnikatelů. Vy asi znáte majitele těch největších českých mediálních domů, jako je například Andrej Babiš, Zdeněk Bakala nebo Daniel Křetinský. A pojďme se teďka podívat vlastně podrobněji na ty jednotlivé mediální domy, které tito podnikatelé vlastní. Než se ale ještě dostaneme do toho samotného výčtu těch jednotlivých mediálních domů, pojďme si říct něco ještě k charakteristice těch soukromých, nebo můžeme klidně říkat i komerčních médií. Musíme si ta média představit jako tradiční biznis. Dá se říct, že prostě provozování těch soukromých médií je jedním z typem podnikání a samozřejmě jehož primárním cílem je vytvářet finanční zisk. Můžete mi ale nabídnout a zcela správně, že už to generování toho zisku nemusí být úplně tím hlavním nebo jediným cílem,
protože některá média mohou záměrně ten zisk ekonomický upozorňovat před tím cílem, řekněme, ovlivnění názorů právě těch příjemců toho sdělení, která ta mediální nebo ty mediální tituly vydávají. A můžou tak ty mediální tituly být i využívána k tomu, aby jich vlastník získal nebo třeba i posílil v některých případech tu politickou moc. Teď mi došlo, že já stále velmi často používám obrat mediální dům, ale nevysvětlil jsem, co to mediální dům je. Dlouho jsem vlastně nad těmi přemýšlel, jak to vysvětlit a připodobnit, a nejlépe asi se pokusím to připodobnit například ke společnosti Škoda. Dejme tomu, že Škoda Auto je celá ta společnost, tedy dejme tomu nějaký mediální dům, a ta Škoda vyrábí jednotlivé produkty, jako je například Škoda Octavia, Škoda Superb, Škoda Fabia, a tyhle ty všechny produkty ona vlastně zastřešuje v rámci té jedné společnosti a dělá to proto, aby optimalizovala ty náklady a byla ziskovější. Tak přesně nějak takhle si můžete představit ten mediální dům, který sdružuje ty jednotlivé značky, ty jednotlivé tituly, které sdružuje na jednom místě, a taky i samozřejmě z jedním z těch důvodů, proč to tak je, je, aby byl ten dům jako takový ziskovější. Nebo si to můžeme klidně zase ukázat na nějakém sportovním příkladě. Představte si sportovní klub, například tedy tu moji oblíbenou Spartičku, Sparta Praha, to je tedy jakoby ten mediální dům, a ten obsahuje, nebo ten má ty jednotlivé tituly, což v případě té Sparty a toho přirovnání budou ti jednotliví hráči. I to je ten důvod, proč vy, je to teda zároveň docela odlišno samozřejmě od té Sparty, od té Škody, ale vy většinou budete znát ty jednotlivé tituly, to, co sdružuje ten mediální dům pod sebou, protože to je právě ta značka, která na vás přemlouvá. Ten mediální dům sám o sobě nepotřebuje za stolik, abyste věděli, pod jakou mediální skupinu patří titul například Mladá fronta Dnes. Pro ten mediální dům je důležité, aby si právě ty jednotlivé značky a tituly našly tu svoji cílovou skupinu. A pojďme se tedy teďka konkrétně podívat na ty jednotlivé mediální domy, které v České republice máme. A jaké sdružují značky a kdo je jejich vlastníkem. A nebo víte co? Ještě než se pustíme do těch mediálních domů, pojďme se podívat, jaká ta jednotlivá média jsou v České republice těmi nejsledovanějšími. Vezmeme si zase nějaké rozdělení těch typů médií, vezmeme si deníky, zpravodajské servery, televizní stanice a rozhlasové stanice. Pojďme se nejdřív podívat na ty tištěné deníky. Tam jasně té čtenosti vévodí blesk, který atakuje hranici milionů čtenářů na jedno vydání blesku, a je pak následován Mladou frontou Dnes, která má zhruba polovinu čtenářů na to jedno vydání, a velmi podobně jsou na tom i deníky, tak jak znáte třeba Pražský deník, Rychnovský, a tak dále. No a pak na čtvrtém místě je, to je úplně bezplatný deník, a to je deník Metro, který zatím ještě tu půlmilionovou hranici čtenářů nepřeskočil. Kdyby vás zajímalo to, jak si vedou, a třeba i konkrétnější data, tak té data čtenosti publikuje Unie vydavatelů, určitě vám dám odkaz. To byly deníky. Pojďme se nyní podívat na zpravodajské servery. Tam si nepřekvapivě pro vás tomu vévodí Novinky, které mají přes 3 miliony reálných uživatelů. Následují je samozřejmě Seznam zprávy, ty mají něco lehce pod 2,5 milionu reálných uživatelů. A pak na tom třetím místě je i Dnes s necelými 2 miliony reálných uživatelů a ještě za ním je Aktuálně CZ. Co se týče televizní stanice nebo televizních stanic, tak největší podíl na té celkové sledovanosti má Česká televize, která většinou se pohybuje tak okolo 30%, a je následována Novou a třetí stanicí pak Primou. Aktuální data o sledovanosti televizních stanic například publikuje Nielsen Atmosphere,
A ještě vám dlužím, kdybyste se chtěli podívat na data o těch reálných uživatelích nebo čtenosti těch zpravodajských serverů, tak ty uveřejňuje Netmonitor. No a zbývá nám poslední typ média, rozhlasové stanice, a tam nejvíce posluchačů má rádio Impuls, je to kolem milionu posluchačů denně. Na druhém místě pak za ním je Český rozhlas Radiožurnál, který má něco kolem 800 tisíc posluchačů. A na třetím místě je Evropa 2 a za ní Frekvence 1. To byly tedy ty média, co se týká do jejich sledovanosti. A teď už se konečně pojďme podívat na ty jednotlivý mediální domy a jejich vlastníky. Asi nejznámějším vlastníkem mediálního domu v České republice je Andrej Babiš, který vlastní dvě mediální skupiny Mafra a Londa. Mafru asi většina z vás bude znát, patří do nich tituly jako například Mladá fronta dnes, Lidové noviny nebo Metro. Z těch zpravodajských serverů je například iDnes.cz, Lidovky.cz nebo například emimino.cz. Z těch tištěných titulů, například titul Žena a život, Tyna, chvilka pro tebe, nebo třeba Dolce Vita nebo Kosmopolitan. Ale zajímavá je i mediální skupina Londa. A to si málo kdo už uvědomuje, že Andrej Babiš nevlastní jenom ty tištěné média nebo zpravodajské servery, ale zároveň i tři rozhlasové stanice. A těmi jsou Radio Impuls, Český Impuls a Rock Zone. Mimo to Andrej Babiš vlastní i televizní stanice, a to Očko, Očko Star, Očko Express a Očko Black, nebo například i společnost Acomware. Co vás možná překvapí a co jste nevěděli, tak do té mediální skupiny Mafra patří i portál Ticketportal.cz, ale i stejný portál na Slovensku, tedy Ticketportal.sk, ale i v Maďarsku a Polsku. Tak to je tedy Andrej Babiš. Je tady důležité si uvědomit, že to Andrej Babiš nevlastní pouze Mladou frontu dnes, ale zároveň i Lidové noviny, Metro, které dostáváte minimálně v těch krajských městech zdarma, a zároveň tam jsou i ta rádia, jak jsme říkali, například Rádio Impuls nebo Český Impuls. Dalším známým vlastníkem mediálního domu v České republice je Daniel Křetinský, který společně s Patrikem Tkáčem a Romanem Korbačkou vlastní společnost Czech Media Invest, kam spadá mediální skupina Czech News Center, která vydává například z těch tištěných deníků Blesk, Aha, Sport, E15 nebo třeba Reflex. A z těch zpravodajských serverů, to jsou vlastně jejich onlineové odnože, Blesk.cz, eSport.cz, AhaOnline.cz, E15 nebo Reflex.cz. Ale i Daniel Křetinský nevlastní pouze zpravodajské servery a deníky, ale i rádiové stanice, a ty nejznámější jsou Evropa 2 a Frekvence 1. Vy ale budete Daniela Křetinského pravděpodobně znát především jako majitele fotbalového klubu AC Sparta Praha. Rozhodně bychom neměli zapomenout ani na Ivo Lukačoviče, který vlastní Seznam.cz, a tam ty tituly pravděpodobně velmi dobře znáte. Seznam.cz, Seznam zprávy, Novinky.cz, Pro ženy, Sport, Super.cz. Zároveň tam samozřejmě patří i televize Seznam, a z těch tištěných deníků, protože Seznam má třetinový podíl ve společnosti Borgis, tak je to tištěné Právo. Pak se můžeme na chvíli zastavit i u Jaromíra Soukupa, ten vlastní společnost Empresa Media, která vydává například z těch deníků nebo tištěných periodik Týden, Instinct, Sedmičku nebo třeba Interview. A zároveň samozřejmě pod Jaromíra Soukupa padá i televizní studio Barrandov, tam určitě znáte televizní stanici TV Barrandov, Kino Barrandov nebo třeba Barrandov Krimi. Pak určitě bychom neměli zapomenout na Zdeňka Bakolu, který vlastní mediální dům Ekonomia, kde budete znát z těch tištěných deníků například Hospodářské novinky, Ego, ale třeba i Respekt, Ekonom nebo Studenta.
a z těch webových serverů ihned.cz, aktuálně.cz, centrum.cz nebo třeba atlas.cz. Často se mě ptáte, jestli DVTV právě spadá pod ekonomii. Podle mých informací nebo i oficiálně pod ekonomii nespadá, ale využívá jisté spolupráce právě s portálem aktuálně.cz. No a jsme zase na konci. Já vám moc krát děkuju za to, že jste si udělali čas a poslechli jste si zase dneska něco dalšího o médiích. Doufám, že zase jste se dozvěděli něco nového. A znovu říkám, budu moc rád, když mě napíšete nějaké vaše postřehy, komentáře, cokoliv, co vás k tomu dnešnímu tématu napadne. A protože se mi tady sešlo těch dotazů k veřejnoprávním médiím více, tak příště se podíváme ještě víc a do většího detailu na právě veřejnoprávní média, konkrétně právě na roli těch tiskových kanceláří. Já vám moc krát děkuju, mějte se krásně a budu se těšit u dalšího dílu. Ahoj! Vy jste podvodný, zmanipulovaný pořad 168. Včera přibylo 13 274 nových případů COVID-19. Tak okay, ty to máte 5000 korun a chodte si něco koupit, jo? A toto je reprezentant lidu, no to jste uradil všechny lidi.